Máme tady Petra Švancaru, máme tady také několik majitelů restaurací, takže se teď budeme bavit o jídle. No jo. Neumějí vařit, a tak si otevřeli vlastní restauraci. Logické, ne? Brazilské hvězdy David Luiz a Willian se znají od dětství a teď je kromě přátelství a fotbalového biznisu spojuje i londýnský restaurant jménem Babo. Menu měníme poměrně často, každé tři měsíce, takže sem chodíme na inspekce a kontrolujeme, jestli je všechno jak má. Máme vybraný jazyčky. Obyčejně sem chodím pozdě večer, takže zkouším spíše lehká jídla. Vedou u mě mořské ryby, kaviár a těstoviny, kterým se říká andělské vlasy. Motivace k otevření vlastní restaurace mohou být různé. Dani Alves během angažmá v Barceloně postrádal ve městě podnik specializující se na brazilskou kuchyni a tak tam před dvěma lety zřídil vlastní. V proslulé čtvrti to ale nemá jednoduché. Pár týdnů poté ho následoval Lionel Messi. Jejich restaurace jsou od sebe vzdálené jen 5 minut. V Miláně můžete navštívit hned 2 podniky, které patří Javierovi Zanettimu, El Gaucho a Botinero. Ta druhá by se ale klidně mohla jmenovat Ubati. Její interiér zkrášluje hodně široká sbírka bot, samozřejmě těch z kolíky. Zákazníci jsou ale spokojeni. Věnovat se gastronomii a mít blízko k fotbalu však může být zrádné, především v Itálii. Když brankář Gianluigi Donnarumma v AC Milan otálel s prodloužením smlouvy, dostal to symbolicky sežrat jeho švagr, co ve městě vlastní cukrárnu. Ta ze dne na den začala dostávat na webu od uživatelů nejnižší možná hodnocení. V nenávistných recenzích pak stálo, že podnik je semeništěm nejrůznější havěti, včetně švábů. Nicméně kariéra restauratéra může fungovat jako skvělý nový start pro bývalé fotbalisty. Ví to například Ivan Hašek mladší, který musel s milovaným sportem seknout kvůli roztroušené skleróze. Dnes vede sushi restauraci v Praze. A nebo tento chlapík. Kdysi byl na testech u slavných Rangers. Vážné zranění koleních vazů ho však připravilo o slibnou kariéru. Jmenuje se Gordon Ramsay. Tak restauraci, tady má i Láďa Vízek, platí to pořád, Kozlovna? Jo. Co tě k tomu tehdy vedlo na tom začátku? Já vím, že to už je tak třeba 50 let zpátky. My jsme vždycky přetahovali večerku a vyhazovali, tak jsem si ji koupil. Že my tam chodíme na karty, na mariáž, takže nemáme zavíračku. Prostě se rozhodneme, že skončíme, až skončíme. Specialita podniku, jako nemyslím pivo, ale jako jídlo? Já mám výbornýho kuchaře, to musím říct, teď mu udělám reklamu. Je to teda Spartán, takže tam je nástěnka samá Sparta, jeho oblíbený hráč je Tomáš Řepka teda. Mm-hmm. Doufám, že se nebude koukat, ale vaří výborně. Ale co teda vaří, co? Je to sosař. Co? Sosař. Sos. Vomáčky český, svíčkovou, koprovku. Koprovku, rajskou, vepřoknedlo je výborný, máme slušný ceny. Chceš to nějak přeložit, Petře? Ne, rozumím. Tam se najíš, přijď zvutě. Jo, nechci, v Praze zvutě. Manu, vést restauraci je asi něco jiného, než jenom vařit, že jo? V čem spatřuješ jako to největší úskalí, v čem je největší problém? Tak určitě, já jsem chtěl trošku odbočit tam, že ty vězdy, futbalisty, tak kdyby chtěli dát peníze tady, jako já jsem ochotný otevřít další restaurace samozřejmě. Jo. Jako a něco zpátky pak i dám, jako klasicky takhle. Tak je to určitě velký rozdíl, protože můžete být jako vynikající kuchař, ale neznamená, že dokážete uvést celou restaurace. To je opravdu úplně něco jiného. A co bys doporučil třeba těm fotbalistům, kteří se chystají po kariéře si otevřít restauraci? Tak mimo Gordon Ramsay samozřejmě tam nechci nic říct. Všechno, co dělal, je to v pořádku. Tak já si myslím, že spousta lidí myslí, že takhle mimo Láďa je tam a všecko pro Láďa takový koníček. Jo? Ale aby nemysleli jako spousta, že otevřou restauraci, že z toho budou žít dobře. Spíš jako můžu mít velký problém. To se nežije dobře. No to jako každý si myslí, je, budu mít jídlo zadarmo. Ne, třeba proděláváš a to jídlo tě stojí dvakrát, pak je to lepší. A ty proděláváš? Za papamu ne. Vypadáš dobře právě. Ne, ještě docela to jde, ale uvidíme. Já myslím, ale těm fotbalistům, co si udělali tu restauraci, tak asi nejde o to, aby vydělávali ještě víc.
Tak oni to dělají, ale určitě nikdo jako, nechce prodělat. Jo, to mají fakt milionářů. Jako koníček, asi ne. No. Tak já jsem se o ní staral 30 let a můžu vám říct, že to je strašně těžký řemeslo. A nejdůležitější je, aby tě tam někdo neokrádal, že jo? No a to se stává, to je... A co musíš dělat? Tam prý musíš personál neustále obměňovat, tak vyhazovat? Já byl v době, kdy ještě jsem musel jezdit i pro pivo, objednával jsem, dneska už mám provozního, který... Máš já EET? Já jsem to... EET? Mám, musím mít kasu, no to je hrozná věc. Takže teď mám místo sebe člověka, který mě dává to a vede to sám, protože... Je to těžký. Víc hospodu je fakt těžký job. Ty nemáš restauraci? Ne, zaplať pán Bůh. A nebudeš mít? Nebudu, já do restaurace chodím se najíst, do baru napít. No to je na to. A no jasně, ale jako, abych to musel vlastnit, to určitě ne. Neláká tě to? Neláká, protože vím, že to neumím. Že bys třeba oslovil, já nevím, Tomáše Řepku, třeba měli spolu restauraci. Víte? Abych to nevedl sám potom. Mohla by být italská, že? On z Itálie. No, Tomáš se dal na jiný žánr, to je spisovatel. Je pravda, už mi vychází, myslím, že čtvrtá kniha. No. Ale to jsme někde jinde. No. Petře, kdyby ty jsi otevřel restauraci, co by se tam tak jako vařilo? Já jsem milovník českého jídla, takže jednoznačně český pivo a český jídla. To znamená, Emanuel by tam samozřejmě mohl, ale moc by nám do toho nekecal. A můžete jako host, jo, no, Brně můžete český jídle? Jako. Můžeme. plno jídel vzniklo u nás, třeba moravské brabec. Jo. Moravské brabec. Možná bych tam dal ostravskou klobásu jako předtím. A víš, že je to vrabec, jo? V. Ne, my říkáme B. No právě, no. No, jak by se to jmenovalo? U Švanci, jo. Já myslel v garáži třeba, Mercedes v garáži. Ne, ale určitě by to byla česká kuchyně a český pivo. Já nejsem moc protagonista tady těch. Rád tam občas zajdu, ale radši ty český jídla. Utopenec třeba před krm. Přijď ke mně na koprovou, křenovou, vomáčku, všechno. Dobrou tlačení. Nemusíš, neboj se, nemusíš platit. Vemu stravenky a jdu. Ale minule si říkal, že tenhle pořad není jste to, co jíte. Dneska jo, trošku. Dneska je to dobrý. Jo. Měl by si tam taky rozdílný víno pro lidi a víno pro Pražáky? Ne, tohle já bych tam neudělal, že pak by bylo jasný, který by se prodávalo a který ne. Takhle bych, já bych to měl, ale utajil bych to. Šel bys si k němu do restaurace? A jo. Jo? Určitě jo. Jo, on ví, že nesu levá. On by mě nalil i to dobrý víno. To dobrý bych mu dal určitě. No tak já jsem z Brna, vole. To právě, no. Ale vole, dal jsem ti góla, takže to by bych rád nalil. Jednoho myslím teda, ale 200 jsi mi chytil, tak no.